Tak já moc děkuji za úvod, jsem ráda, že jste přišli. Tvrdili mi, že tady budou hlavně středoškoláci, tak nevím. Ale předpokládám, že se nějak domluvíme i s ostatními věkovými kategoriemi. Já bych se v dnešní přednášce chtěla soustředit především na to, jak se vyvíjí náš mozek po narození. Víme už z hodin biologie, že nervová soustava se zakládá velice záhy po koncepci, vyvíjí se jako všechny orgány velmi dramaticky během toho intrauterinního vlastně vývoje období a že existuje celá řada vlivů, které mohou negativně nebo pozitivně vývoj toho jedince ještě před narozením ovlivnit. Mnohem méně se ale ví, co se děje s mozkem poté, když se narodíme a přijdeme na svět. Dlouhou dobu se předpokládalo, že mozek je v podstatě rigidní struktura, že se narodíme s určitým počtem neuronů, tím, jak budeme stárnout, tak je můžeme maximálně ztrácet a že to prostředí, které nás obklopuje, které na nás působí, to, co se učíme, už jen tak trošičku ten hardware, který je hotový, modifikuje. Ukazuje se, že tomu zdaleka tak není, že vývoj trvá velmi dlouho po narození. Vlastně my skutečně za dospělého jedince považujeme někoho, komu je 21 let, nebo bychom měli, čili to kritérium plnoletosti dřívější bylo opodstatněné. My víme, že ještě dlouho po narození na mozek působí, na jeho vývoj, obrovské množství různých faktorů a mozek velice plasticky a radostně reaguje a odpovídá na podněty z okolí. My víme, že existují období, během kterých se už po narození musí něco stát a musíme přijít do kontaktu s určitými podněty, aby se ty mozkové funkce vyvíjely tak, jak potřebujeme a jak to vlastně matka příroda kdysi naplánovala. Prostředí, které nás obklopuje a které vlastně na vývoj toho nervového systému působí, zahrnuje veškeré chemické, fyzikální, biologické, ale i třeba emocionální, senzorické podněty. Řada z těch podnětů může působit nejenom zvenčí, ale i zevnitř. Když si vezmeme některé biologické faktory, jako například působení hormonu, nějakou hormonální disbalanci, a nebo i některá onemocnění, třeba infekční onemocnění, která mohou do vývoje mozku zasáhnout, mohou vlastně vývoj mozku ovlivnit i po narození. Dnes se můžete setkat s velice dramatickými diskuzemi ohledně očkování, ale už mnohem méně se mluví o rizicích těch jednotlivých onemocnění. Pokud se týká chemických faktorů, tak samozřejmě tady můžeme mluvit o všech látkách, kterým jsme vystaveni, ať se jedná o léky, ať se jedná o nejrůznější aditiva, chemické látky, které se dostávají do našich potravin, abychom měli všechno trvanlivý, nejlépe na věky, aby na polích nerostl plevel, aby hospodářská zvířata nebyla nemocná. To všechno pochopitelně může za určitých okolností, i když samozřejmě existují nějaké testy bezpečnosti, vést k problémům v rámci vývoje, protože i tyto faktory se mohou kumulovat. Fyzikální faktory, záření, to je jaksi známý fakt, že třeba rentgenovo záření může působit, ovlivňovat některé biologické funkce, ale v současné době se i hodně mluví o jiných typech záření, o záření třeba z displeju nějakých elektronických mobilních zařízení a podobně. Emocionální, senzorické, emocionální zase bych zmínila stres. Nejedná se o takový ten běžný stres, že jdete do školy a dostanete kouli, ale skutečně o výrazný těžký stres, který je spojený třeba s válečnými konflikty a nebo i s některými přírodními katastrofami. Možná jste zachytili teď nějak o víkendu, o tom mluvili v rozhlase, o výsledcích studie vlastně u japonských dětí, jak jsou vystaveni tomu
tomu stresu a obavám z možných přírodních katastrof, jako je zemětřesení a podobně. A vlastně to riziko je jim pořád připomínané, protože musí být vychovávané k tomu, jak se chovat, pokud k něčemu takovému dojde. Senzorické podněty, to je jasné, vyvíjí se nám ještě dlouho po narození zrak, sluch a potřebujeme tedy toho vidět a slyšet a pokud možno ochutnávat, hmatat, co možná nejvíc, abychom vlastně dodali co nejvíc podnětů a umožnili vzniku co nejbohatších spojení mezi jednotlivými neurony nebo neuronálními okruhy, které vlastně představují takový ten hardware odpovědný za určité mozkové funkce, abychom byli v co největší výhodě vývojové potom v pozdějším věku. Říkala jsem, že mozek je orgán velmi plastický. Je to něco, co se poměrně dlouhou dobu nebralo jako jeho základní vlastnost. My víme, že ta plasticita trvá celý život. Celý život mohou vznikat nové neuronální spoje. Celý život vlastně vznikají i v lidském mozku, já se k tomu za chvíli dostanu, nové neurony. Nicméně ta ochota mozku vytvářet tyto spoje nebo produkovat neurony s věkem bohužel klesá. Mozek má určitou schopnost regenerace. My vidíme i třeba u dospělého mozku, pokud dojde k nějakým způsobem k jeho poškození, třeba traumatické poškození mozku, že ta tkáň na to reaguje obvykle zvýšením plasticity. Může se stát, že se začne produkovat víc nových neuronů, vznikat víc spojů. Bohužel nemusí se jednat o zcela plnohodnotnou náhradu. Někdy se tak systém snaží pouze kompenzovat to, co chybí. A někdy vlastně v té své snaze prostě vyprodukovat nové buňky a podobně, může dojít i k tomu, že dochází k určitým problémům a že vlastně tato činnost je potom spojená s nějakými dalšími patologiemi. To znamená, my třeba víme, že po poškození mozku u laboratorních zvířat dochází ke zvýšené produkci novorozených neuronů v hypokampu, což je struktura, která je nesmírně důležitá pro paměť, prostorovou orientaci u těch zvířat, ale na druhou stranu je taky základní strukturou pro vznik některých typů epilepsie. A právě ty nadprodukované neurony, které se nedokáží ubytovat tam, kde mají, a vlastně doputují někam jinam, mohou vytvářet síť, která je dráždivější, než je ta síť normální. A právě vlastně tato abnormální neuronální populace může být spoluodpovědná za vznik záchvatu. Jak jsem říkala, náš mozek má schopnost tvořit po celý život nové neurony. Je to něco, co bylo poprvé publikované už někdy v 70. letech minulého století, nicméně tehdy vlastně se nad těmito nálezy do určité míry zavřela voda, protože nebyly technické možnosti, jak tento fenomén dál sledovat. Ty vlastně se objevily až někdy koncem 90. let a na přelomu století a od té doby jsou každoročně publikovány stovky až tisíce prací, které se zabývají tímto fenoménem. Jednak jeho fyziologickou funkcí, ale jednak také rolí vlastně neurogenezy v patologických stavech. My dneska víme, že neurogeneza, její jaksi intenzita nebo obrat neuronu, může být ovlivněn celou řadou faktorů. Takové ty nejkrásnější a vlastně nejjednodušší práce někdy z konce 90. let byly spojené s pohybovou aktivitou. Ukázalo se, když laboratorním zvířatům, která obvykle žijí poměrně nudný život, protože v těch laboratorních klecích se toho moc neděje, mají možnost pohybu, dostanou tam běhací kolečko a fakt je ten, že jak myši, tak potkani to milují a jsou schopní běhat hodiny během dne, tak se velmi výrazně zvýší právě produkce novorozených neuronů v některých oblastech mozku. Podobně je tomu, když se to zvíře dostane do takzvaného obohaceného prostředí. Když tam prostě nemá jenom tu napáječku a krmení a dvakrát za týden přijde paní, která jim vymění podestýlku, ale mají nějakou stabilní sociální skupinu, mají tam hračky, ty hračky se mění, žijou vlastně
určitým způsobem v 3D prostoru, tak i to pozitivně ovlivní, kolik těch nových neuronů se vytvoří. Naopak existuje řada faktorů, které mohou působit na neurogenezu negativně. Je to třeba silný stres, můžou to být některé návykové látky, alkohol, drogy, mohou to být i některá léčiva. Jiná léčiva naopak dokáží kompenzovat vlastně sníženou neurogenezu, ke které dochází v důsledku některých onemocnění. Nižší produkce neuronů byla objevena například u některých modelů deprese. A antidepresiva, která se používají v léčbě tohoto onemocnění, jsou schopna tento vlastně nedostatek do jisté míry srovnat. A tu produkci neuronů vlastně zvýšit. Naopak jiné látky, mohou to být třeba některá anestetika nebo podávání některých jiných tlumivých látek, může neurogenezu snižovat, a to především v nezralém mozku, jak se k tomu dostanu za chvíli. Abych ukázala, že si nevymýšlím, tak jsem si tady půjčila obrázky ze studie, která byla publikovaná ve velice prestižním časopise a která vlastně ukazuje, jak se mění počet novorozených neuronů podle podmínek, která mají ta zvířata v kleci. Tady ty červené buňky, ty vlastně nám jaksi lemují gyrus dentatus, což je jedna z částí hypokampu, to je ta struktura, o které jsem mluvila, která je vlastně odpovědná, zvlášť u zvířat, za prostorovou orientaci, zvlášť tedy u hlodavců. A tady ty malé žlutozelené buňky, to jsou novorozené neurony. Čili vidíte, jak s tím, jak se zlepšují podmínky, to znamená, zvířata vlastně tady nemají nic moc na práci, jsou dokonce izolovaná v klecích, potom dostanou hračky, nebo mají možnost běhat, nebo mají možnost obojího, tak jak vlastně se projevuje ten pozitivní efekt na počet nově vznikajících neuronů za těchto měnících se podmínek. Tak, samozřejmě otázkou je, jestli neurogeneza je něco, co je specifické pro laboratorní hlodavce. Ukázalo se, že ne, kolegové z Jihoafrické republiky dělali velkou rozsáhlou studii vlastně u nejrůznějších zvířat od hrochu, žiraf, zeber, slonů. Kolegové vlastně, kteří se zabývají ptáky a zpěvem, prokázali zvýšenou neurogenezu u zpěvných ptáků vlastně před začátkem nebo na začátku toho období hnízdění. Čili bylo prokázáno, že vlastně množství těch neuronů, které se tvoří, závisí hodně na tom, třeba u hlodavců, jak to zvíře žije. Čili zvířata, která žijí na povrchu a orientují se podle nějakých klíčů v okolí, mají neurogenezu mnohem vyšší než ta, která žijí trvale pod zemí a vlastně orientují se jiným způsobem. Takovou zajímavostí jsou moští savci, když se studovali mozky vlastně uhynulých novorozených delfíních mláďat v akváriích, tak se ukázalo, že tam je ta neurogeneza poměrně bohatá, ale u dospělých zvířat se už tyto nové neurony alespoň v hypokampu netvoří. A je to pravděpodobně dané tím, že vlastně kytovci se orientují jiným způsobem a vlastně ten mozek potřebuje jiné podněty pro to, aby se mohli orientovat v prostoru. Největší otázkou dlouhou dobu bylo, jestli vlastně k neurogeneze dochází také u lidí. Protože z nějakého důvodu máme pocit, že jako zvířata jsme zcela výjimeční. U primátů byla schopnost neurogenezy prokázána, ale u lidí vzhledem k tomu, jaké vlastně možnosti nebo jaké technické postupy se k tomu používají, to trvalo poměrně dlouhou dobu, než přišli kolegové ze švédských laboratoří s fantastickým nápadem a využili asi jediné pozitivum, které přinesly atomové testy v 60. letech. Testování nukleárních zbraní. V době, kdy vlastně k tomuto testování docházelo, se v ovzduší zvýšila koncentrace izotopu uhlíku C14.
A oni si vzali mozky vlastně z anatomického muzea, kde měli už mozky lidí, kteří vlastně žili před válkou nebo zemřeli před válkou v době, kdy vlastně nukleární testy neprobíhaly, a sledovali zabudování tohoto izotopu v nervových buňkách. A prokázalo se, že to zabudování je velmi nízké u lidí, kteří žili vlastně před jadernými testy, a rapidně se zvyšuje u lidí, kteří vlastně přežili to období, kdy tyto testy probíhaly v relativně velké množství, to byla hlavně ta 60. léta, pokud se nepletu. A ukázali, že skutečně, i když s věkem produkce těch novorozených neuronů do jisté míry klesala, tak se tyto buňky objevily vlastně ve stejných oblastech, jako u laboratorních hlodavců, to znamená především v hypokampu a potom v blízkosti postranních mozkových komor, u člověka je to stejné. A existují i práce, které vlastně prokazují novorozené neurony i v jiných oblastech. U člověka je to především striátum, jedno z bazálních ganglií, které také, nebo jeho část, se rovněž podílí na kognitivních funkcích, a potom také v mozečku, který kromě té funkce motorické a koordinační se rovněž na některých kognitivních procesech výrazně podílí. Nicméně ta neurogeneza v těchto oblastech je pořád trochu diskutovaná, protože existují, jakož to tak bývá, práce, které ji prokazují, a práce, které to vyvracejí, abychom se taky měli čím živit. Tak a teď vlastně k tomu vývoji mozku. Jak jsem říkala, vývoj mozku probíhá ještě poměrně dlouhou dobu po narození. Všechna období po narození jsou samozřejmě důležitá, ale některá jsou důležitější a my je potom označujeme buď jako období zvýšené senzitivity, anebo dokonce jako kritická vývojová okna nebo kritická vývojová období. U člověka vlastně to jsou první 3 roky života a potom především to období kolem začátku puberty nebo začátek puberty. Každé to období je důležité pro něco jiného, každé to období je trošičku jinak vlastně řízené. Ty první 3 roky našeho života jsou kritické pro rozvoj senzorimotorických funkcí a také pro schopnost řeči. A to je to, proč se pořád říká, že dětem se mají číst pohádky, na děti se má mluvit, nemají sedět před počítačem, protože ta lidská řeč, jak se zdá, je z větší části nenahraditelná. Jednak jsou v ní nějaké emoce a jednak dítě si může spojit to, co mu říkáme a jak mu to říkáme, i s výrazem tváře, což je také velmi důležité potom pro pozdější rozvoj sociálních kontaktů. I když vlastně ty sociální kontakty nebo sociální chování se utváří spíš v tom pozdějším vývoji, tak pokud je narušená schopnost řeči, tak se vlastně nikdy normální sociální kontakty vytvořit nemohou. To dítě nedokáže vyjádřit, co cítí, co chce, nebo prostě ten adolescent. A to je potom zdrojem celé řady problémů, protože se snaží dát ty své pocity nebo potřeby najevo jiným způsobem, třeba agresí. Pokud se týká vlastně té první fáze toho rozvoje senzorimotorických funkcí, tak tady existuje řada krásných laboratorních studií, zaměřených především na vývoj zrakové kůry, kdy vlastně u zvířat, u kterých se otvírají oči až nějakou dobu po narození, došlo k tomu, že vlastně to jedno očičko bylo zakryté a po určitou dobu a odkrylo se až po určité době. A i když vlastně s určitým odstupem ten systém, ta zraková kůra, dostala podněty, které normálně potřebuje a vyžaduje pro svůj rozvoj, tak vzhledem k tomu, že přišli jaksi příliš pozdě, tak ta zraková kůra se už nikdy nedovyvinula do té plné funkce a vlastně plné struktury. Čili proto kritické období
kritické, protože my se nemůžeme vrátit zpátky, i když dneska už existují určité experimentální studie, kdy se někteří kolegové snaží znova to kritické okno otevřít, změnit expresi některých genů a podobně a pokusit se vlastně ten problém, ten nedostatek reparovat, tak je to pořád něco, co je záležitost laboratorní a matka příroda sama o sobě tomu příliš nefandí. Mluvila jsem o vlastně významu toho prvního nejčastnějšího období a tady bych chtěla zdůraznit, že v tomto období je ten vývoj řízený především geneticky. My jsme naprogramovaní k tomu, co se má stát, co nás má potkat, co máme dělat nebo co mají dělat ty kolem nás. A vlastně s postupem času význam těch genů klesá a naopak tu funkci přebírá prostředí. Čili tady na začátku to jsou geny a z hlediska prostředí vlastně rodiče, rodičovská péče nebo péče našich nejbližších. Později už je to hodně na nás, protože i tady můžeme do jisté míry v tom věku mezi, řekněme, 12-20 lety ovlivnit to, co děláme, jak to děláme a jak přistupujeme sami k sobě. Tak, pokud se týká faktorů, které mohou vývoj mozku, já tady mám to dozrávání, což je, řekněme, takový neurofyziologický výraz, jak jej můžeme ovlivnit a jaké jsou faktory, které vlastně mohou hrát pozitivní nebo negativní roli v tom, jak ten mozek vlastně dozrává, jak dozrávají jeho funkce. Mluvila jsem tady o genetických základech. Dneska už je jasné, že pokud dojde k nějaké genové mutaci, tak vlastně ta může potom zapříčinit abnormální vývoj třeba neuronálních spojů a vlastně může být podkladem některých neuropsychiatrických onemocnění. A o vlivu prostředí jsem tady už mluvila. Roli hraje samozřejmě možné pre- nebo postnatální poškození mozku, nebo perinatální poškození mozku. To znamená poškození mozku v průběhu porodu. Může to být třeba hypoxie, může to být krvácení do mozku, ale může to být už vlastně před narozením třeba nějaká infekce, která proběhne a u matky nemusí být ani nějak výrazná. Nicméně vývoj toho nervového systému může výrazně poškodit. Já bych se tady zmínila třeba o zarděnkách, protože jak tady koukám na věkové složení, většina z nás ty zarděnky prodělala ve školním věku, byla to prima ulejvárna, protože v podstatě to nebylo nějak závažné onemocnění. Nicméně ti, kdo je neprodělali, nebo ti, kdo nebyli účinně vakcinovaní, a vlastně dívky, ženy, které to onemocnění prodělají v průběhu gravidity, tak vystavují vlastně to nenarozené dítě obrovskému riziku. Zmiňovala jsem se tady vlastně o tom rozdělení vývojových období, to znamená těch prvních 10 let, potom těch druhých 10-15 let. Vidíte, že to vlastně tak trochu souvisí se školní docházkou a s tím, jak je nastavený náš systém vzdělávání, který toto opravdu zohledňuje, alespoň do jisté míry. Ale pak je tady celá řada dalších faktorů, o kterých bych se chtěla zmínit. Je to například výživový stav. Je jasné, že pokud, ať už před narozením nebo po něm, je to dítě vlastně vystaveno podvýživě, a to především karenci bílkovin, takže mozek se normálně vyvíjet prostě nemůže. Je to základní stavební kámen. A ty vlastně těžké malnutrice, těžký nedostatek živin, především tedy těch proteinů, se negativně odrazí i na vývoji mozku a jeho pozdějším fungování, samozřejmě i na dalších orgánech. Já bych tady chtěla zmínit i vlastně některé ty módní trendy dnešní doby, jako je veganství a podobně. U dospělých je to fajn, ať si jedí, co chtějí,
ale omezovat přísun bílkovin u úplně malých dětí rozhodně rozumné není, protože my jsme všežravci a skutečně jak si to, kam se lidi dostali jako živočišný druh, je dané především tím, že jsme byli schopni získat dostatek snadno využitelných proteinů, a to jsou především tedy proteiny živočišného původu. Samozřejmě některá ta potravní onemocnění mohou vést i ke karenci vitamínu, ať je to vitamín B12, vitamín D a podobně, a to jsou všechno složky, které jsou naprosto nezbytné pro to, aby se mozek utvářel správně, zvlášť v těch časných obdobích. Další problém, a to je působení látek, které patří mezi látky návykové, ať to jsou drogy, alkohol, kofein, nikotin. Je samozřejmě otázka říct, co do naší kultury patří nebo nepatří, nevím, kolik je tady zapřísahlých abstinentů. Nicméně je pravda, že takovéto období, speciálně adolescence, je na podávání těchto látek na zvýšenou konzumaci alkoholu velice citlivé a může ten mozek skutečně změnit a poškodit natrvalo. Totéž podávání kofeinu, i když kofein se vždycky bere jako taková nejelegantnější droga, tak v těch jaksi časnějších stádiích vývoje nemusí na vývoj mozku působit pozitivně. A tady se nejedná o to, jestli si dítě cucne kafe. Tady jde o takové ty energetické nápoje, které jsou nadupané kofeinem a cukrem a dalšími věcmi. A jejich nadužívání rozhodně nemusí mít pozitivní vliv ani na chování vlastně při jejich požívání, ani potom z dlouhodobého hlediska. Léky a chemikálie. Já jsem se tady o nich zmiňovala, ještě se o nich zmiňovat budu. Existují lékové skupiny, o kterých víme, že vývoj mozku negativně ovlivní, ale nic s tím nenaděláme. Jsou to třeba některé léky, které se používají v terapii onkologických onemocnění. My v současné době víme, že ti onkologičtí pacienti mají obrovskou šanci na přežití, což před několika dekádami nebylo. Na druhou stranu nic není zadarmo a třeba jejich kognitivní schopnosti mohou být dlouhodobě nebo až trvale snížené ve srovnání s kontrolami, které vlastně touto terapií neprošly. Těch látek, které mohou působit na vývoj mozku, je podstatně víc. Diskutuje se především o látkách, které působí na inhibiční systém, látky, které se třeba používají v léčbě epilepsie a podobně. Základním problémem tady je to, že v rámci preklinického vývoje se působení těchto látek na nezralý mozek vůbec nestuduje. Ten preklinický vývoj vlastně léku, to je to, co se dělá na zvířatech. A veškeré testy se provádějí na mladých zdravých samcích. Čili v současné době existuje jaksi iniciativa v rámci Evropské unie, která se snaží toto změnit a snaží se nabídnout možnost testování, protože to samozřejmě velice dramaticky zvýší náklady na vývoj nových léků právě v těch jednotlivých vývojových studiích tak, abychom mohli získávat látky, které budou efektivní i u nezralých jedinců a budou bezpečné nebo bezpečnější. Psychosociální, mentální, fyzický status, velice důležité zase spíš v tom pozdějším období, tedy v období adolescence. Já jsem tady mluvila o stresu, tak samozřejmě pokud se jedná o nějaký těžký stres v rámci válečných konfliktů, tak to zanechá obvykle trvalé následky i na dospělých, natož vlastně na těch mladých jedincích, u nichž se řada schopností a funkcí
funkcí teprve vyvíjí nebo dozrává. Nicméně víme, že i nevhodné jaksi sociální prostředí, nedostatek péče, nedostatek kontaktu, nedostatek podnětu a nebo i určité sociální vyloučení, kdy z nějakého důvodu, zvlášť v té věkové skupině adolescentů, ta skupina dětí, spolužáků a podobně toho jedince nepřijme, takže to může mít jaksi dost těžké následky vlastně pro jeho další začleňování do společnosti. Chtěla bych se tu zmínit o spánku, protože spánek je skutečně klíčový pro náš vývoj a naše schopnosti i v dospělosti. A v dnešní době žijeme skutečně v období obrovského světelného smogu a velmi často tomu přispívají i rodiče, kteří z mě neznámých důvodů nechávají dětem svítit nejrůznější lampičky a podobně v noci, čili to dítě v podstatě nikdy není ve tmě. Nejhorší je modré světlo, čili teď jsem viděla spoustu reklam na modrý želvičky, tak to určitě jaksi neprospěje. Stejně tak, jako vlastně to záření a světlo, které vydávají přístroje, mobily, tablety a podobně. Čili když si dítě veme tablet pod peřinu a do půl jedný tam paří nějaký hry, tak to není skutečně problém jenom akutní, ale může to mít dlouhodobé důsledky. Pohlavní hormony nebo vůbec hormonální nerovnováha znáte určitě z učebnic biologie. Nejedná se jenom tedy o pohlavní hormony, ale třeba nedostatečnost štítné žlázy, která se dnes vyskytuje mnohem a mnohem častěji, nebo je častěji diagnostikovaná v nejrůznějších vývojových stádiích nebo u nejrůznějších věků, se může velmi těžce podepsat na funkčních schopnostech jedince. Čili tady je opravdu zapotřebí hlídat, včasně diagnostikovat a léčit tak, jak se má. Mluvila jsem tady o působení léku na nezralý mozek. Když bychom si vzali velmi schematicky a zjednodušeně to, co se děje v dospělém mozku, tak my většinou podáme nějakou látku a objeví se nějaký efekt. Ten efekt pomalu nastupuje, udržuje se, my pak látku vysadíme nebo začneme postupně vysazovat, až se dostaneme na tu baseline a u některých látek dokonce se můžeme dostat i pod ní. Možná znáte sami ze své vlastní zkušenosti, berete nějakou dobu léky na spaní a když je vysadíte, tak máte s nespavostí mnohem větší problémy, než jste měli předtím, než jste ty léky začali brát. Obvykle se po nějaké době ta situace urovná a dostane se zase vlastně na tu základní hodnotu a tam zůstane. U nezralého mozku ta situace může být dramaticky odlišná. Ten průběh, kdy efekt pomalu nastupuje, přetrvává a pak se vrací zpátky na tu výchozí hodnotu, je samozřejmě stejný. Jenže se může stát, že po určitém období se projeví nějaké funkční změny. Buď ve smyslu plus, nebo ve smyslu mínus. Nemusí se stát nic, ale může. My jsme vlastně, já se k tomu dostanu za chvíli, dělali určité experimenty, které prokázaly významně oddálený účinek krátkodobého vystavení některým psychofarmakům a takové studie existují i od psychiatrů, kterým pochopitelně tento problém také leží velmi na srdci vzhledem k léčení třeba ADHD, jehož incidence nebo jehož výskyt v současné době rapidně stoupá. Na druhou stranu takovou zajímavou experimentální otázkou je, jestli může podávání léku v určité situaci, kdy mám třeba jedince, který je v riziku rozvoje nějakého onemocnění, duševního onemocnění, třeba schizofrenie, jestli můžeme vlastně takové předčasné podávání léku využít k tomu,
aby k rozvoji té choroby nedošlo. My z experimentu víme, že třeba podávání některých látek v časném vývoji u hlodavců vede k tomu, že ta zvířata jsou potom v dospělosti méně úzkostná než jejich neléčení sourozenci. Nicméně tohleto jsou experimenty, nebo tohleto je otázka, která se z etických důvodů u lidí řeší jenom velmi obtížně. Čili zatím je to trošičku náš laboratorní problém. Já jsem se tady zmiňovala o naší práci. My jsme vlastně, nebo dlouhodobě studujeme působení benzodiazepínu, což je jedna z nejčastěji využívaných skupin psychofarmaceuticky nebo psychofarmakologicky působících látek. Používají se v anesteziologii, používají se ve sklidnění, ke sklidnění, používají se v nejrůznějších psychiatrických indikacích, mohou se používat v léčbě epilepsie a podobně. A my jsme je vlastně použili jako takovou modelovou látku a v podstatě jenom 5 dní v kuse během jednoho kritického vývojového období u laboratorních potkanů jsme tuto látku podávali 5 dávek. Pak jsme sledovali nejrůznější parametry, já tady chci ukázat jeden, a to bylo sociální chování, vlastně hravé chování. Potkan je velice sociální a mláďata potkanů si velmi rádi hrají, vyhledávají to, provokují ke hře podobně jako mláďata jiných živočichů. A my jsme zjistili, že vlastně to krátkodobé podávání trvale potlačí sociální interakce a hravé chování. V podstatě jenom málo se mění interakce spojené, které nejsou spojené s tou hrou, to znamená náhodný kontakt a podobně. Ale to hravé chování bylo potlačeno opravdu na minimum. To se měří v adolescenci u těch zvířat, my jsme pak měřili ještě chování v dospělosti u těch potkanů a vlastně i v dospělosti ta zvířata nejevila zájem o sociální kontakty se svými partnery, nedokázala je rozlišit, což je pochopitelně, pokud jste členem nějaké skupiny, klíčová záležitost. Chci se tady zmínit znovu o drogách a alkoholu, protože jsem opravdu jaksi počítala s tím, že tady budou dítka školou povinná, tak aby to neslyšeli jenom doma od maminky. Chtěla bych tady zdůraznit, že právě v adolescenci je mozek mnohem náchylnější k dlouhodobým účinkům návykových látek. Dochází k tomu, právě že v této době dochází skutečně k dozrávání těch okruhů, které jsou nezbytné pro emocionální funkce a také sociální schopnosti, tak vlastně obě dvě tyto složky našeho chování jsou dlouhodobě narušeny. Zvyšuje se riziko vzniku psychiatrických onemocnění i riziko sebevražd. Zvyšuje se riziko kriminality a to je dané především druhotně tím, že jsou narušeny ty sociální schopnosti. Čili skutečně to riziko kriminality velmi často bývá spojeno s agresí. Ten člověk se nedokáže díky určité sociální oploštělosti vyjádřit, čili uchyluje se často k agresivnímu chování. Zvyšuje se riziko vzniku závislosti, a to i v pozdějším věku, a závislosti na něčem jiném, než je alkohol. A je to dané tím, že vlastně se v důsledku přijímání nebo požívání těchto látek snižuje naše schopnost pociťovat uspokojení. Je to zase dané narušením vlastně těch neuronálních okruhů, které jak si zajišťují ten pocit uspokojení, radosti a podobně. Stoupá anxieta, tedy úzkostnost, a pochopitelně dochází k narušení kognitivních funkcí a k narušení paměti. Bylo prokázáno v experimentálních modelech, že vlastně dochází k trvalým změnám, takovým řekla bych chaotickým, v expresi některých genů. A že vlastně ten mozek si do jisté míry uchovává adolescentní fenotyp, čili je pořád trošičku jakoby v pubertě.
U těch experimentálních zvířat ještě dlouho po vysazení alkoholu je vlastně snížená neurogeneza. Čili oni, i když se učí nebo mají, jsou vystaveni těm jaksi lepším podmínkám, tak nedochází k plné reparaci a ten mozek není schopen reagovat tak, jako mozek u kontrolních sourozenců. Čili pozor, skutečně to omezení podávání alkoholických nápojů do 18 let má své opodstatnění už ve vztahu ke kultuře, kde se pije určitým způsobem, to znamená v pátek a v sobotu jdeme na dýzu a tam teda se zřídíme pod obraz. Není to půl skleničky vína nebo ředěné víno po obědě, tak jako třeba v některých zemích v té středozemní oblasti. Ještě znova bych tady chtěla zdůraznit negativní vliv stresu, protože v adolescenci je ten mozek opravdu mnohem náchylnější. Čili pochopitelně dítky mají jaksi tendenci vymlouvat se na děsnej stres ve škole, ale opravdu ten tlak na děti a na jejich výkonnost v jakémkoliv směru, ať je to školní výkon nebo sportovní výkony, případně vystavování především tedy tomu sociálnímu, psychosociálnímu stresu, nevede k ničemu dobrému a prokazatelně může zvýšit, ale to opravdu musí být výrazný a dlouhotrvající stres, riziko vzniku některých duševních onemocnění. A především vlastně je to takový bludný kruh, protože se zhorší schopnost toho člověka zařadit se do normální sociální skupiny, čili získat nějaké postavení a jak si fungovat v rámci kolektivu, řekněme. Čili já bych to povídání vlastně zakončila tím, že si musíme uvědomit, že nezralý mozek není malá velikost mozku dospělého. Ten nezralý mozek k nám mluví hodně a mluví úplně jiným jazykem než mozek dospělý. My to vidíme vlastně v rámci naší práce, našich experimentálních studií, kde vlastně vidíme, jak je ten mozek časně po narození citlivý, jak je připravený na vnímání okolí a jak má dostat to, co potřebuje v daném okamžiku, aby se skutečně utvářel k co nejvýhodnějším způsobem k tomu, co nás čeká v dalším životě, čili po těch prvních 10-12 letech, což může být prostě dalších 70 let. A také je nezbytné si uvědomit, že existuje celá řada faktorů, které mohou na rozvoj mozku a především jeho funkčních schopností působit negativně. Já bych skončila tady. Pokud budete mít nějaké otázky, ráda odpovím. A ještě bych chtěla říct těm, co jsou ve vedlejším sále, že buď se můžou přijít zeptat sem, anebo se můžou potom zeptat venku vlastně po přednášce, až skončíme. Děkuji, že jste tady byli, že jste přišli. Thank you.